Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry FIFA 15, kariéry za Real Madrid, a dneska nás po úspěšném El Clásiku čeká tým Levante, kdy jedeme na jeho hřiště, jak už jsem avizoval na konci minulého dílu, takže došlo k některým změnám, protože si myslím, že i ostatní hráči by měli mít možnost si zahrát už od začátku, takže opět nastupuje Klaasen Huntelaar, kterému dělá velkou konkurenci Javier Hernandez, takže uvidíme, jak to Huntelaarovi dneska půjde. Od začátku taky bude hrát Isco i Toni Kroos, jediný, kdo zůstává z té předchozí trojice, je James Rodriguez. A uvidíme, jak se nám bude dařit, po případě by naskočil na hřiště ještě Ilara Mendy, který taky hraje velmi dobře, velmi talentovaný mladík, který je budoucnost našeho týmu, takže také musí hrát. Já myslím, že může mít v klasických bílejch a jim necháme domácí. A jdeme rovnou na to. Takže já doufám, že se nám dnešní zápas vyvede stejně jako ten minulý proti Barceloně, kde jsme v El Clásiku trochu nečekaně vyhráli docela vysokým výsledkem 4-1. A teď teda uvidíme, co nás čeká proti Levante, které je také velmi kvalitní kádr. A musíme si na to dát pozor, nesmíme to v žádném případě podcenit. Takže rozehrává Levante a my jdeme na to, uvidíme, jak se bude dařit hráčům, kteří normálně vysedávají na lavičce, což ovšem byl, jak je pravda, i Chicharito, a nakonec, jak se ukázal být platným hráčem v době Marotky. Klaasena Huntelaara, teď první šance, Toni Kroos na podruhé a už ve čtvrté minutě vedeme 1-0. Toni Kroos měl v tom prvním zakončení trochu smůlu, když ten míč napálil do tyče, ale při tom druhém pokusu už se nemýlil a procpal tam ten míč, takže teď ukázal důraz před bránou, tady krásně k tyči, a pak ten míč ještě doběhl, golman byl trochu dezorientovaný, nevěděl, kde je míč, taky spadnul na zem a už to nestihl, a Toni Kroos ten míč krásně doběhl a položil se tam do toho a vedeme tak už 1-0, takže Toni Kroos ukazuje, že si tu základní sestavu také zaslouží, že je opravdu platným hráčem pro náš tým, a v těch záložních řadách to teď bude hodně velký boj o to, kdo skutečně bude hrát v základu. A teď výborný pas na Cristiana Ronalda, který se tam snažil proběhnout mezi dvěma obránci a to se mu bohužel nepovedlo. Každopádně to s těmi záložníky to budou takové příjemné starosti. Teď James Rodriguez a Toni Kroos v další šanci, ale bohužel ten míč nestihl doběhnout. A hráči jenom odkopávají a bude to rohový kop, který bude rozehrávat Gareth Bale. Gareth Bale, krásný centr na Toniho Kroose. David Alaba může opět vystřelit, jak jeho zvykem, spoza šestnáctky, ale bohužel teď ta střela byla hodně rychle zblokovaná. Bylo tam mnoho těl v trajektorii toho míče. Takže Toni Kroos, který normálně vysedává na lavičce, se už prosadil. Uvidíme, jak se bude dařit Iscovi a Huntelaarovi. Teď výborně Pišček si tam poradil s útočníkem. Teď James Rodriguez trochu se štěstím, ale vyslal Klaasena Huntelaara. Klaasen Huntelaar v šanci může vystřelit. A tam byl ještě faul, ale výhoda skončila v době, kdy Klaasen Huntelaar vystřelil na bránu. Každopádně byl teď v první šanci, bohužel ji nedokázal proměnit, což se asi trochu dalo očekávat, protože teď dlouho nehrál, takže bude trochu asi z formy. A teď pozor na tenhle útok Levante a pozor na tenhle centr, tam je Lukas Pišček, ale ten míč neodklidil z našeho vápna, až teď Toni Kroos, ne, Gareth Bale, omlouvám se. Gareth Bale tam teď krásně viděl Ronalda a také na něj poslal výborný centr. A bohužel Ronaldo si tam s tím neporadil a teď Ronaldo vysal Huntelaara. Huntelaar v další šanci, ale bohužel obráncům Levante se ho podařilo ubránit. Toni Kroos dobře tam napadá, ale teď výborná klíčka od hráče Levante. A výborně Sergio Ramos nenechá kolem sebe projít jediného útočníka. A také vybojoval míč pro náš tým. Alaba, James Rodriguez, opět se mu nabízí Klaasen Huntelaar, ale bohužel nebyl dostatečně rychlý.
Teď Isco výborně napadá a získal míč a může tak založit protiútok, ale bohužel tomuhle skluzu se nedokázal vyhnout a teď výborně zapracoval Toni Kroos. Tam koukám, že se jeden hráč Levante, chci říct, válí na trávníku, ale nepříjemně se tam sví, ale už to vypadá, že se asi zvednul a může pokračovat, takže žádný zranění. Teď výborně Lukas Piszczek, opět skvělá obraná hra a Klasen Huntelaar teď může znovu do útoku, ale dneska naráží pouze na obránce, dobře připravené obránce Levante, kteří si ho hlídají, jsou si vědomi toho, že on je skutečně výborný hrotový útočník a je schopný dát gol z takřka jakékoliv pozice. On teď tam jenom Alaba projel ve skluzu. Naštěstí z toho ohrožení brány nebylo. A teď pozor, teď nebezpečná střela, naštěstí jenom do Casillasovy náruče. Teď Gareth Bale, opět Klasen Huntelaar se nabízí a může teď pilášit dopředu. Nikdo se mu ovšem nenabízí ve vápně, takže nemohl odcentrovat, ale aspoň pro náš tým vybojoval autové vhazování. Teď Gareth Bale, tam byl sražen k zemi a zároveň obrán o míč. Morales, Kroos se mu snažil odebrat míč, ale Morales to výborně vyřešil a teď krásně vystoupil Sergio Ramos a Gareth Bale tam teď má naběhnutého Klasa na Huntelaara, ale Huntelaar bohužel byl v offsideu, ale naštěstí ten se nepíská, takže můžeme pokračovat naší útočné akci. James Rodriguez, stále James Rodriguez snaží se zamotat hlavy obráncům a dokonce se dostali ke střele. Gareth Bale teď může odcentrovat, míč opět na Huntelaara. Ne, na Iska, omlouvám se, na Iska. Ale bohužel Isco se k té hlavičce nedostal. Výborně, opět Sergio Ramos, ten hraje dneska výborně. A teď krásný pas na Cristiana Ronalda. Ronaldo sám před golmanem, ale bohužel Ronaldo v tutovce mí bránu golmana Levante. Tak tohle byla opravdu škoda. Tam dostal Ronaldo krásný pas za obranu, všem utekl, už jenom golman. Ale bohužel se nedokázal prosadit tenhle portugalský forward. A máme tady konec prvního poločasu, kdy vedeme 1-0 po rychlém golu Toniho Kroose. Zatím celkem dobrý výkon, hlavně obránci zatím plní svou práci výborně. Takže já myslím, že zatím střídat nebudeme. Uvidíme, jak to půjde Huntelaarovi, zatím se docela trápí. Je vidět, že obrana Levante se na něj výborně připravila. Teď Gareth Bale to zkouší individuálně, ale nakonec ten míč vrátil dozadu Huntelaarovi a jak vidíte, Huntelaar okamžitě připraven o míč. A teď pozor na tenhle únik Levante, není to offside a Martins může postupovat sám na Casillase a výtečně Iker Casillas vyběhnul a Martins se asi trochu i zalekl té šance. Vidíte, že si ten míč i hodně předkopnul, takže musel jít do skluzu při té střele. No a je to teda naštěstí jenom roh pro Levante, tak uvidíme, jak si s ním poradíme. Casillas výborně vyběhl a okamžitě předává míč Huntelaarovi, který může pilášit dopředu. Chtělo by to asi, aby ho i někdo podpořil. Už tam nabíhá Ronaldo a teď by mohl jít možná i do vápna. Ano, Ronaldo je ve vápně, ale bohužel tenhle centr Garetha Balea byl příliš krátký, než aby doplachtil až k Ronaldovi. Toni Kroos se snažil sebrat míč, ale bohužel tím skluzem minul hráče s míčem a výborně teď Pepe si počínal, ale Piszczek trochu zaváhal a o míč přišel a teď výborně Toni Kroos, ale bohužel ten míč se vrátil na kopačky Levante a teď Toni Kroos znovu výborně vybojoval míč a tentokrát pro Garetha Balea. Gareth Bale už je ve vápně, může střílet, ale opět stejná chyba jako před chvíli na opačné straně u Martince. Opět si ten míč moc předkopnul a pak když už chtěl zakončovat, tak musel jít do skluzu. Garcia výborně, Piszczek, ale Toni Kroos bohužel nespracoval ten míč. A teď výborně Pepe zastavil ten protiútok. Mari. Teď uvidíme, co si na nás hráči Levante do druhého poločasu připravili.
Každopádně teď nás ještě méně pouštějí do šancí než v prvním poločase. Teď výborně opět Piščík. A Gareth Bale může pelášit dopředu. Gareth Bale ukazuje svůj rychlostní atribut a utíká obraně. Gareth Bale už je ve vápně. Teď ještě se snažil přihrávat, ale proč tou patičkou? Navíc když tam nikdo nebyl, takhle se to nechtěl teda udělat. Teď Toni Kroos výborně vyhraný hlavičkový souboj na Huntelára. Ale Huntelár bohužel opět přišel o míč. Huntelár se v dnešním zápase velmi trápí a já myslím, že ho stáhnu. Teď Toni Kroos tady výborně připravil hráče Levante o míč, vyzval Piščeka, ten si všiml nabíhajícího Garetha Balea. Gareth Bale a bohužel už se k míči nedostal. Gareth Bale to dneska hodně zkouší po těch lajnách, ale do toho vápna se mockrát nedostal. Teď pozor na Ucheho, ale výborně Toni Kroos a opět Huntelár, špatně. Nedaří se mu, takže já ho už pro tenhle zápas odvolám. Bude tam místo něj Chicharito, místo Iska půjde Pogba. Isko dneska výborný výkon. A místo Rodrigueze Luka Modrič. Toniho Krose tam necháme. Ten si dnes zahraje celé utkání, také hraje výborně a zaslouží si to. I když už teda nemám moc energie, ale to ostatní hráči už taky ne. Hlavně ten Isko. Už je docela vyčerpaný. A teď pozor na další šanci Martinsa. Výtečný zákrok Ikera Casillase. Na Martinsa si budeme muset opravdu dávat pozor. To je nebezpečný hráč Levante. Máme 15 minut do konce. Máme tam teď čerstvé hráče. Takže uvidíme, jestli se nám ještě něco podaří. A teď Ronaldo. A výborně se vyhnul tomu skluzu. A můžeme teď postupovat dopředu. Ronaldo. Ale proč Chicharito nenabíhal dál, nevím proč. Ale každopádně ještě do šance se dostal, teď tam byl zbouraný ze zadu jedním z obránců. A budeme tak mít výhodu přímého volného kopu, ke kterému se staví Ronaldo. A já to zkusím. Za zkoušku nikdo nikdy nic nedal. Takže Ronaldo, ale bohužel tohle jsem přepálil. Neodhadnul jsem tu dálku. Takže další Ronaldův pokus skončil nad bránou. Z přímých volných kopů se v tomto týmu moc neprosazuju. Možná bych si měl koupit Marka Royce. S ním by to šlo v Arsenalu. A teď výborně Chicharito, Bale. Bale může odcentrovat, teď Chicharito se tam snažil dostat k té hlavičce. Teď ještě Pogba vybojoval míč pro Modriče, ale Modrič tam byl hodně rychle poslán k zemi a byl připraven o míč. Teď Alaba musí si poradit a výborně vytlačil obránce ho. A tady dokonce rychlejší Gareth Bale. Teď Pogba vyslal čerstvého Chicharita. Chicharito už je před golmanem, může vystřelit. Ale nakonec ho tam ty dva obránci skřižovali, takže Chicharito se k té šanci nakonec nedostal. Teď propadl Sergio Ramos a teď pozor na centr od Barali. A pozor na tuhle hlavičku, naštěstí to šlo mimo tři tyče. Takže teď jsme měli opravdu znovu štěstí. Trochu riskantní přihrávka a znovu riskantní rozehrávka od Casillase a naštěstí to Casillas dokázal vytěsnit. Tak teď si opravdu zahráváme s ohněm v poslední minutě zápasu, kdy už to mohlo být klidně 1-2 nebo 2-1 pro Levanta. Teď pozor, další nebezpečná střela, naštěstí už to šlo mimo a Casillas nemusel zasahovat. Teď už radši volím delší odkop. Až na Modriče, Toni Kroos. Chicharito, ale chtěl jsem až na Garetha Balea, ale Toni Kroos opět zabojoval a vybojoval pro náš tým míč. Ronaldo výborně si tam odstavil jednoho z bránících hráčů. Ale Ronaldo přihrál zpátky na Modriče, Luka Modrič, krásná střela z dálky a ještě to tam vypadá na faul a tím pádem i možnost přímého volného kopu, takže Ronaldo má druhou šanci, ale teď se ta zeď posunula dopředu, ano, rozhodčí uděluje žlutou kartu a zeď staví opět do původní vzdálenosti. Tak se ukáž Ronaldo, jestli to trefíš, tak seš borec, bohužel
Trefil jenom zeď. Nevadí. Máme ještě aspoň výhodu rohového kopu, který také rozehrává Ronaldo. Teď hlavička od Sergio Ramosa, ale bohužel šla mimo. A to je také všechno, co se v dnešním zápase událo. Takže Levante porážíme pouze 1-0. Každopádně to jsou další 30 body do tabulky, kde můžeme opět odskočit Villarrealu a Atletico Madrid, kteří se drží za námi. Koukneme ještě na nejlepšího hráče, je jim Toni Kroos, který dnes střelil jediný gol. Hodnocení 8,3, takže výborný zápas od tohoto záložníka. A bude to opravdu boj o post v záloze mezi našimi hráči. Tak tady vidíte už větší náskok 8 bodů nad Villarrealem. Barcelona už je 6, takže teď vyhrála 3-0, takže se zase trochu posunula. No a příště nás čeká zápas proti Granadě. A i hned na to opět Liga mistrů proti Neapoli. A tady vidíte Marcou, že chce odejít, no stejně nehraje, takže asi ho pustíme. Takže já doufám, že se vám dnešní zápas líbil, je fajn, že jsme zase vyhráli. A u dalšího dílu, čau.